Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze Zamír. A já tě tady, Ivane, zase po čase vítám. Děkuju. Dobrý, krásný, sluneční večer všem. Tak a protože jsi se nedávno vrátil z Krymu a samozřejmě jsi se byl podívat i na Donbasu, tak by mě zajímala jedna věc. Můžu se o Krymu bavili i o tom Donbasu, ale Ivane, jak tě znám, tak si hovořil hodně s lidma, s obyčejnými lidmi tam. A jak se dívají za prvé na Čechy a za druhý na Českou republiku? My jsme v podstatě nepřátelský stát. My jsme součástí NATO, u nás mainstream neustále píše o okupovaném Krymu, nezákonné anexi a tak dále. Je to cítit, když tam s těma lidma se bavíš? Já nemůžu říct, že bych měl nějaký negativní pocit z nějakého setkání a tam, i když jsme se občas chovali, řekněme, trošku provokativně, aby jsme z těch lidí dostali toto, co jako si opravdu myslí, že to není propaganda, že to není jenom taková ta slušná přetvářka před hostem, že jo, protože špinavý prádlo se pere doma. Takže jsme opravdu jsme zkoušeli se dostat i takhle, tak říkajíc, pod kůži. A nic tak jako špatného jsem tam nepotkal. Jak se na vás dívali ty lidi třeba na tržnici, na Čechy, když se dověděli? Já vím, že umíš rusky, ale přece na té dikci je vidět, že nejsiš rodilej Rus. To, že nejsem tam odseď, to jsem nezapřel. Prostě to nejde. To nejde. To po třetím slovu to bylo všem jasný. Ale oni nás stále berou jako Československo. Jo, ty normální lidi mluví o Čechoslováky, Čechoslováci jako fajn, Čechoslováci, dobrý, paráda, Čechoslováci. Že Česká republika a Slovensko, že jsou v NATO, to je jiná věc. Ale Čechoslovakia, prostě Československo, to jsou naši kamarádi, to jsou bratři, s nima máme velmi dobré zkušenosti, prostě fajn, to je paráda, vás máme rádi. Druhá věc, tady se píše taky na mainstreamu a různý ty zvraceči, jako je pan Štětina třeba, že to referendum bylo pod hlavními samopalu a tak dále. Ty jsi byl i v Sevastopolu? My jsme byli hlavně v Sevastopolu. Viděl jsi tam nějaké, tam je velká ruská vojenská základna námořní, viděl jsi tam nějaké manévry vojáků? Nebo velké množství vojáků se zbraněma? V Sevastopolu je v podstatě každý druhý voják. A ten první, co není voják, tak je manželka nebo dítě vojáka. Takže Sevastopol byl postavený vlastně Kateřinou II. Už tehdy, v tehdejších letech, jako vojenské město, jako námořní přístav. Takže to je jeho status. Oni všichni tam, když zjistili po první větě, že jsme cizinci, tak nám z hrdosti říkali, že Sevastopol to je město, které je hodno slávy. Že je to, jestli to z řečtiny překlad, ale prostě zdůrazňovali tohleto, že Sevastopol je město hodné slávy. Jako v překladu, jako v překladu ve významu toho jména a jsou hrdí, že oni tomu prostě tomu názvu dělají čest. A tak oni ještě dělali tu čest tomu názvu za druhé světové války. No, oni to udělali čest už za krymský války. Už za krymský války. Jo, podstatě, to prostě to město má šílenou vojenskou historii. To už podle, řekněme, vojenských teorií už 100krát nebylo a ono pořád je, roste, rozkvétá a prostě tam ten přístav je a ty ruské lodě tam prostě kotví. Tam jsem četl nedávno, že v Sevastopolu se otevřely nějaké trasy prohlídkové těch katakomb, slavných katakomb z druhé světové války, v kterých se ty obránci skrývali, když jako byli vytlačeni. A když jsem dělal ten seriál dlouhý, jeden cyklus, druhá světová válka, tak jsem tam zjistil, že v podstatě několik tisíc vojáků tam zůstalo v těch katakombách přes celou dobu, než se zase Sevastopol vrátil do ruských rukou. Nebyl se spodívat na nějaké ty katakomby, v kterých ty vojáci žili, bojovali a umírali? 35. baterie. 4 hodiny jsem ji procházel. Hmm. Procházeli jsme ji s Vláďou Štádlerem, to si tady měl taky. No, ano, námořní kapitán Vladimír Štádler, ano. Takže jsme to prolejzali a můžu ti říct, že to byl obrovský, šílený, velký emotivní zážitek, přestože už je to taková dlouhá léta. Prostě ty dějiny jsou tam z toho cítit. Tam to byl vlastně poslední opěrný bod, tam odsud evakuovali poslední zbytky, co byli schopni evakuovat. Dneska tam jistá nezisková organizace, to nejsou neziskovky jako u nás, jo? Tohle opravdu je nezisková organizace s tím, že dneska to má nějakých 100 lidí, založil to nějaký tam místní magnát, nicméně všechny prohlídky jsou tam zdarma. Lidi, kteří tam dělají archeologické vykopávky a makají na tom, tak většinou jsou to buď študáci ze škol, nebo prostě jo, dělají to tímhletím charitativním způsobem, dobrovolným, protože ty lidi sami o sobě mají obrovský zájem vidět pravdu, opravdu pravdu, jak to tam vypadalo. A teď řeknu něco, co se možná spoustě lidí nebude líbit, ale já jsem se tam poprvé styděl, že jsem důstojník. Proč? Tam totiž došlo k tomu, že když byl dáno svolení hlavním stanem, že můžou evakuovat, tak se evakuovali štáby a nechali tam lidi. Nechali tam zhruba 70 tisíc obyvatel, vojáků, bez nábojů, bez jídla, nechali tam v podstatě chcípnout. A oni se tam rvali do posledního. Ale oni někdy přežili, protože já jsem o tom četl v nějakých materiálech, protože oni přepadali v noci ze znalosti místa a vyzbrojovali se s těch zbraněmi a náboji nepřítele. A dokonce jsem tam četl v těch materiálech, že i přepadali ty proviantní sklady, aby měli co jíst. No samozřejmě, jo. Prostě mě tam jenom šíleně nemohl jsem vnitřně přenést to, že nějaký důstojník prostě tam nechá svoje lidi a uteče tam. No, oni tam psali v těch materiálech, že nebyl čas na to, aby evakovali tu armádu, protože to bylo pod palbou a oni... No bylo to, oni byli dlouho pod palbou. No, že se tam nemohli ty lidi dostat, že oni chtěli evakuovat, ale asi 4 nebo 5 těch transportních lodí bylo potopených dělostřelbou. To je pravda, ono tam pár jich i přes zákaz se pokoušelo ještě provádět evakuaci. A rybáři taky evakuovali tam. To... Jo, generál Petrov, který tam má ulici v Sevastopolu, tak ten fantastickým způsobem evakuoval armádu z Oděsy do Sevastopolu a tam podle prostě, no co se říká už, jak se říká u piva, tak tam prostě maximálně zklamal. Tam. Ale Petrov tam nebyl špatný, on taky zahynul potom ve válce. Jako každý máme své dobré a špatné stránky a to. Ale tam mě to opravdu šíleným způsobem dojalo, protože tam se prostě tam šli ty lidi až na kořen. Když mi tam vykládali, protože samozřejmě mezi těmi tisíci, co pak potom padly do zajetí, byly i ženy, a protože ženy byly znásilňovány každý večer, tak dokonce, protože se s tím vědělo, tak ty chlapi, když ta kolona zajaců uléhala ke spánku, tak vytvářeli vlastně svými těly jakoby iglů nebo komůrky. Bránili. Aby nebyli vidět, že tam prostě někdy jsou ženský. Jo. Prostě já jsem taky... Ta lidskost do poslední chvíle tam byla ta lidskost. Ano. Já jsem tam taky četl v těch materiálech, to už jsem ani neuváděl v tom cyklu, protože to by bylo strašně dlouhý, tak, že oni tam po sobě nechávali vzkazy na stěnách. ti vojáci, kteří tam přežívali v těch katakombách po pádu Sevastopolu, tak tam nechávali vzkazy z daty. Neviděl jsi tam taky nějaké ty vyškrabané vzkazy od nich? Tady v tom nebylo. Ta 35. baterie opravdu byla dělána důkladně, oni začali v podstatě stavět už za cara. To tam je betonek. A pravděpodobně asi na to neměli ani čas. Nicméně, když mi vykládali, když zkoušeli z těch děl vystřelit, tak poslední výstřel, který z toho byl, cvičnej, tak vysklel půlku Sevastopolu, ten náboj, když vletěl z hlavně, takže jako to... Byly ohromný kanony. To byly obrovský kanony s dostřelem 35 km. Kolik tam mělo ráží? 380. 380 to byly. Takže byly ještě méně. Ale byly to zase, jsou to hurikánské kanony, ale nejvíc, co jsem se tam dočetl, tak to byly 460 mm kanony na bitevní lodi Jamato a ještě ty druhé Musaši. Co měli Japonci? No, co měli Japonci, tam 460 mm, ale oni se k tomu ani pořádně nedostali, že jo. No nic, vrátíme se zase do Krymu, do Sevastopolu na Krym. Ty si tam, jak tě znám, určitě chodil taky po nějakých těch tržnicích a po tom městě. Jak to tam vypadá, co se týče zásobování, co se týče toho normálního lidského života a jak se dívají na Ukrajinu? Jak se dívají na Ukrajinu? Láďa Štádler prohlásil, že tam chce vyfotit ukrajinskou vlajku. Že chce vidět ty chudáky krymský Ukrajince a krymský Tatary, jak tam trpějí. Ano. Takže jsme prolejzali různá zákoutí a snažili jsme se různě navazovat tyhle ty hovory. Když se pak Láďa osmělil, to byla krámeček takový malinký s těma, to jsou ty suvenýry, děkuju. Že je Ukrajinka, tak si ji zeptal, jestli hodně trpí za to, že je Ukrajinka, tak ta ho seřvala takovým způsobem. To byla taková nádherná Pavlačová prostě... Drbena. Jo. Že chudákovi vyběhli oči na to, tak jsme ji pak vysvětlovali, že u nás je to v rádiu, takže jsme se chtěli vědět a to. Nádherná ruština, kde teda místo G bylo H, jo, ale v podstatě velký rozdíl mezi tím nebyl. Oni s tím prostě problém nemají. Oni ho tam není prostě. Oni bydlejí v Sevastopolu, oni jsou Sevastopolci, Gorod hrdina. Ano. A to prostě je vizitka, oni se tím pyšní. Mimochodem byli jsme na setkání s paní, která byla Češka. Tý paní bylo 75 let, protože tam je svaz krajenských spolků, protože těch jiných národností je tam přes stovku. Takže ona tam byla jako za českou národnost, tak chuděra ze začátku plakala, že 50 let neslyšela češtinu, takže si s náma musí popovídat toto. Ale už to byla starší paní, už se opakovala a strašně chtěla, aby jsme pomohli sehnat její rodinu, že je od někud od Žadce. Takže pan senátor Doubrava dostal úkol od paní, aby pokud možno co nejrychleji ještě sehnal nějaký kontakty, jestli někdo ještě z té rodiny žije, nebo prostě tady něco je. Nějaký potomci. A teď se vrátím znova na to, jak se tam normálně žije, jaký tam je to zásobování, jak tam jsou zásobované obchody. No, my jsme tam přijeli v době, kdy se připravovalo už ty oslavy 5 let návratu do Ruska. Takže auto, který nás přivezlo ze Simferopolu z letiště mezinárodního, tak to mělo problém nás vůbec dostat do hotelu. protože už to tam bylo obšancované, na náměstí už stavěli pódium pro umělce, aby prostě tam měli hrát. A to v podstatě z oficiálních věcí bylo všechno. Yeah. Jo? Omezený provoz, dobře, tak když vyjdete do hotelu, tak hodně mi tady vyšopte a ty s tím autem zmizní. Mimochodem to auto bylo čínský výroby, v životě jsem ho nevěděl, ten koráb. Yeah. Jo, vypadalo to zhruba jako Audina, mělo to 5 kvalt, na těch silnicích se to chovalo, bylo to pohodlný, hezky se v tom sedělo jako paráda. Neměl jsem vůbec představit, že něco takového běhá po světě, takže mají ty Číňaní bacha na ně. To... No a pak jsme chodili po městě pěšky, protože tím, že jsme byli v centru, tak jsme měli krásný rádius v podstatě po celém městě. Co se týká krámu, byl jsem na tržišti, jenomže tam koukli na mě, viděli, že jsem cizinec. Toto prostě věděli hned. Že bychom tam něco kupovali, nekupovali, ale prostě to máš jako tady, jo? Je plný, ale to tam, na tom Krymu jsem tyhle ty věci ani, abych řekl pravdu, moc nezjišťoval, protože to, co mě uchvátilo, byla ta atmosféra v tom městě. Jo? Den před těma oslavama, to bylo v sobotu, než byly ty oslavy byly v pondělí. V sobotu jsme vylezli z hotelu, že jdeme prostě po památkách a po těch věcech. Nebo vidím 2 motorky policejský a za nima motorkáři. Průjezd motorkářů, no ty noční vlci, jak to se tomu říká. Láďo, my jsme tam stáli 20 minut. 20 minut jela motorka za motorkou s vlajkama Ruska, vlajkama Černomorské flotily, s vlajkama Sevastopolu. Za nima auta, to nešlo přejít, troubení, mávání, lidi se zastavovali. Prostě taková atmosféra, jestli si pamatuješ někde na atmosféru, no tyjo, z 1. máje, no, ale ne ten ty povinný pochody, ne. To, ale když to ještě lidi dělali dobrovolně, ano. Když pak byly kolotoče a bylo se prostě kam to... Jo, tancovačky se dělaly. Tancovačky, lidi se na sebe uspívali a tahle ta nádherná atmosféra tam byla celý 3 dny, vlastně tu sobotu, neděli i to pondělí, kdy bylo to vyvrcholení. A jediný, co jsem tam věděl nějak umělý, byli ty umělci na tom hlavním náměstí, protože tam byly ty moskevské hvězdy, takže se tam na ně chodili kouknout, tam bylo narvaný, tam se nedalo prostě projít. A jinak na každém rohu někdo prostě kytara, harmonika. Za jedním rohem tam byla nějaká reperka na autobaterii, prostě repráky a tam byla prostě, jo. Lidi no, těžko se o tom můžu bavit tady, když vlezeš do Prahy a každý kouká jinam. Jo? Každý pospíchá. Každý pospíchá, ano. Prostě zavřený do svého pokonu. Ano. A tam normálně tancovali. Jo? Tam prostě nějakých 12... Teď to řeknu, možná se někdo urozí, babiček v tom věku 50-60, tam křepčilo s 2-3 dětkama, který se nechali ukecat. Jo? K tomu harmonika, nějaký housle, basa a jelo to tam. Jo? Ivane, jak se tam jedlo? Co ti tam nejvíc chutnalo? Ryby. Tam je spousta ryb, takže tak my jsme tam... Přístav. My jsme tam do sebe rvali ryby a měli fantastickou rybí polívku. My jsme už pak byli jak závisláci, každý večer jsme chodili na tu takže po 2 dnech už jsme tam byli štamgasti, už jsme měli svůj stůl, kde jsme si tam chodili na polívku do té jedné restaurace. Tak to by mě moc neustili, já ryby nemusím. Takže, ale tak co tam mají já mory? Taky mám normálně kapra jednou do roka na Vánoce, tím to hasne, ale tam to prostě patří k té atmosféře. No. Teď se vrátíme k tomu, kdo si se podívat do toho vážného přístavu. Jako v Sevastopolu? Sevastopolu se nám povedlo... Já jsem viděl fotky, abych se ti přiznal, bylo to impozantní, jak to tam jsou naskládané ty vojenské váleční lodě. Taky jsi to viděl na vlastní oči. Já jsem viděl fotky jenom. Já jsem na jedný byl. Na ty lodi. Aha. A to byla transportní loď. To pondělí oni tam pouštěli normálně lidi z přístavu, vždycky po skupinách, jeden z důstojníků je proved po palubě, nepustili nás dovnitř, ale po palubě šáhnout si na, prostě na ty jednotlivý, jo, to, no Láďa, ten byl ve svým. Samozřejmě, to je jeho profese, že jo? No, jako, takže se mi zahoupala paluba pod nohama, takže mám zážitek, jako... Samozřejmě na raketový křižník Moskva nás nepustili. Jo. Ten byl zakotvený na druhé straně přístavu, ale na a já jsem takhle zapomněl, jak on se jmenoval. Nižní Voločok. Nebudu se hádat, jasně, jo. Jasně. Byla to vojenská transportní loď. Byla to transportní loď. A potom na tom Krymu, když jste byli na té Oslavě, byl tam taky Putin? Putin byl v Simferopolu. My jsme byli v Sevastopolu, protože vlastně na Krymu jsou dvě významná místa. Simferopol je hlavní město Krymu jako takového, ano. A Sevastopol je prostě Sevastopol. To je pojem sám o sobě. Jo. Takže ono i historicky je to tak daný, protože vlastně Sevastopol byl první ruská bašta na Krymu, kdy ještě byl krymský chanát. Ano. A postupně vysloužilci začali osidlovat vlastně okolí toho... Celý ten polostrov. Začali se mísit s těma místníma Tatarama. Ptal jsem se na tyhle v uvozovkách národnostní problémy, tak ten chlapík, který nás vez z toho Simferopolu, ten taxikář, nebo řekněme taxikář, tak to byl krymský Tatar. Ne, on byl Ukrajiny, ze západní Ukrajiny, jeho dcera si vzala krymského Tatara, syna měl někde v Rusku, prostě je to tam pomotaný takovým šíleným způsobem, tak jsem se ptal, jestli je pravoslavný nebo tak, říkal, no já jsem pravoslavný, žena to je ateistka, říkám, no a co jako to Krymsko, že jo, Tataři to jsou muslimové. Muslimové, on říkal, no tak on je sice muslim, no, dcera je to tak jako pravoslavná, ale jako tím to manželství nevadí. Nevadí, žádný problém. A v rodině taky ne, prostě rodina se schází, protože je to rodina. Jasně. A že ty jdeš k Bohu touhle cestou a ten tak k Bohu touhle cestou, tak to je problém jednoho každého, to je osobní problém, ale věci, které jsou zásadní, to znamená výchova dětí, fungování státu, ty se řešejí prostě podle jednoznačných, společně uznávaných, po staletí společně uznávaných pravidel. Takže takový ty výkřiky, jak jsou utlačovaný ty krymský Tataři, to je zase pár uplacených takzvaných elit, který prostě za cizácký groš. Samozřejmě ty jsou každý, to je pátá kolona. To je pátá kolona, která je všude. To je jasný. Vy jste potom letěli z toho Simferopolu někam zase dál na ten Donbas. Ještě neutíky od toho Krymu. To, co bylo z našeho hlediska největší šok, jsou evropské sankce. Proti komu si myslíš, že jsou namířený evropské sankce za Krym? No, proti Rusku. Jo? Ne. Proti Evropanům. No tak to je jasný, Evropani na tom... Ano. Protože ty přiletíš do Moskvy, vyndáš mobil, normálně komunikuješ přes roaming. Jo? Vyndáš tablet nebo prostě notebook, připojíš se, data, paráda. Zavřeš, vlezeš do letadla, vlezeš z Simferopolu a nefunguje. Mobil ti ukazuje, že máš plný signál a mobil nefunguje. Jak to je možný? Protože to má evropskou simku. Aha. Jo? Mobil nejde. Notebook nepřipojí se. Jedně přes Wi-Fi, že jo? Ano. Takže v hotelu přes Wi-Fi to šlo. Vyndáš platební kartu, nefunguje, protože je evropská. Takže pokud chceš zaplatit, tak se musíš domluvit s nějakým Rusem, přeposlat mu peníze ze svého účtu na jeho účet a on ti to zaplatí z tvojí... To je bordel, ale... Ale to je známé, že ty sankce v podstatě těm Rusům nevadí, ale vadí těm především Evropanům a už se to rozčilujou i třeba Němci, a proto se taky Trumpovi postavili s tím, že ten Nord Stream 2, že si ho nenechají vzít, protože samozřejmě tam je RWE, německá firma, ano, která spolupracuje s Gazpromem, takže by přišli o prachy, to je jasný. A přitom, já už jsem to tady kolikrát v rádiu říkal, Američani uvalili na Rusko sankce, vyžadují to na Evropě, ale sami to nedodržují, protože se jim o 13% zvednul obchod s Ruskem. Jo, takže je to svinstvo, který dopadá na Evropu. Ano. Je to tak. Takže oni to brali s úsměvem, jako samozřejmě vyšli nám maximálně vstříc, jako, ale aby jsme se cítili jako hosté. Ale v Rusku to funguje, ty evropské karty. Ve zbytku Ruska ty karty naprosto fungují. Je zajímavé, že právě na tom Krymu nefungují. No, protože Krym je přece ukrajinský, ne? No já vím, že Krym je ruský. Už to dokonce od začátku OSN uznalo, no, že to je nevratné, že Krym bude Ruské federace, ale to dělá právě ten kijevský režim, tohle ty naschvále. Ale divím si, že na to jako tyhle ty bankovní korporace, že na to jdou. A ty operátoři. No. Je to nesmyslné, když to takhle máme. Naprosto. Porošenko tvrdil, a ty jeho generálové a ministři obrany ukrajinské kyjevské vlády, že už asi 5krát říkali, že do 14 dnů dobydou Krym a že Krym musí přijít před Ukrajinu, a zkoušeli tam nějaké ty výsadky a takovéhle věci. Jak je Krym hlídaný, aby se tam nedostaly různé tyhle ty diverzní skupiny? Je tam standardní hranice, která je z ukrajinské strany oplocená. Rusové ji hlídají klasickým způsobem, to znamená, jsou tam hlásky, jsou tam hlídky, a protože to je Pěreval, to znamená, tam jsou hory, vlastně tam jsou jenom průchody, takže to hlídání je vcelku jednoduchý. Nicméně, když si zazpomínáš, tak je to nějaký 2-3 roky zpátky, tam dokonce došlo k pokusu provokační skupiny diverzní, která chtěla projít, byli tam i mrtví. Mimochodem, když mluvím o tom řidiči, který byl tak zhruba 45-50 let, kam ze západní Ukrajiny původem, tak jsem se ho právě ptal, jak tohleto se řešilo, to on říkal, on v tom měl naprosto jasno, protože on mi vykládal, jak to probíhalo, když tam Pravý sektor dělal výpravy na Krym s holema v ruce, jak je budou umravňovat. A poté, co upálili tam tu 100 lidí v Oděse, tak bylo jasný, že prostě je to smyčka, je to zberba. Prostě, takže jednoznačně řekli, my jsme byli na ně připraveni. A i jsou dokumentární filmy, kde je vidět, že byli ochotní jít s holejma rukama nebo s holema v ruce i proti zbraním, protože ten Pravý sektor měl potom už i ty zbraně. A tam je právě to, jak říkal pod Hlavněmi, v tom okamžiku se tam, protože ty lidi tam žijou po staletí, to jsou rodiny tradičně námořníků a námořní pěchoty, tak tyhle ty vojáci vlastně, to jsou ty takzvaný ty věžliví lidi, kteří chodili s těma zamaskovanýma, se zbraněma, zamaskovanýma, teda bez distinkcí, protože v podstatě oni byli na hraně zákona, ale objevili se tam, kde prostě hrozilo, že Pravý sektor začne střílet a dělat násilí proti lidem, tak prostě se tam oni objevili se zbraněma a čekali, až oni začnou střílet. Jasný. Jo, proto věžlivě lidi. Protože oni tam stáli a říkali, smáčkni ten kohoutek a my tě tady rozmašírujeme. Jo? A to oni si nedovolili, protože tyhle ty lumpové v okamžiku, když vidějí, že jsou v paritě, nebo prostě jo, by je mohlo potkat to, že se jim někdo dokáže postavit, tak se stáhnou. Jasně, jako cikáni. Tak. Jinak taky tady ti novináři mainstreamoví, který to mluví, a takový ti sluníčkáři a havloidi a havlérka, tak oni tam tvrdí, že tam Rusko poslalo vojsko a přitom oni nevědí, že když vznikla, nebo po rozpadu Sovětského svazu a vznikla Ukrajina, takže tam bylo referendum na Krymu, jestli chtějí mít k Rusku nebo na Ukrajinu, a to první referendum po tom rozpadu vyznělo ve prospěch Ukrajiny, protože to tam je blízko, že jo. Ale zároveň to mělo zvláštní status, Krym měl i vlastní parlament a hlavně byla tam podepsaná smlouva mezi Ruskou federací a Ukrajinou, že tam Rusové můžou mít v Sevastopolu posádku 34 000 mužů. A v době, když bylo to referendum, tak jich tam měli 22. To znamená o 12 000 míň, než jim dovolovala ta smlouva. Ale tyhle naše pisálkové to buď nevědí, anebo to vědí a schválně to otáčejí a tvrdí, že tam je samý ruský voják. Takže takhle to ve skutečnosti bylo. Tam vůbec na té Ukrajině, na tom mostě, jak si se Kerskem podívat nebyl. Nestihl jsem to. Tady, já ho viděl tady jenom v televizi nebo na videu, ale je úžasný. Já taky, uvažovali jsme, jenomže je třeba si, my jsme z toho Simferopolu do toho Sevastopolu ten kousek přes ten Krym jeli přes 2 hodiny, jo, takže jet se podívat na most, přejet ho a jít zpátky celodenní výlet. A to prostě... A proč to trvalo tak dlouho z toho Simferopolu, to není daleko? To se ti zdá? Tam se strašně staví. Já. Strašně se tam staví. Za těch posledních 5 let tam vyrostlo spousta nových čtvrtí, jak v Simferopolu, tak ve Sevastopolu. Stavějí se tam silnice, protože tam v podstatě za těch 25 let se tam neinvestoval ani halíř, takže teď se tam šíleným způsobem investuje a staví. Jo, staví se tam dopravní stavby, železnice, silnice. Mimochodem, železnice na celém Krymu je udržovaná momentálně jako skanzen, protože jediný spojení s velkou zemí je přes Ukrajinu, tam je to přeseknutý. Ano. Takže tam jezdí snad 1-2 vláčky mezi Simferopolem a Sevastopolem, což je minimální nějaký zájem, jo. Ale staví se tam silnice, dálnice, prostě se tam šíleným způsobem. Platí se tam rublama, ano. No ne, jestli tam taky berou třeba, já nevím, eura nebo takovéhle věci, když by si tam šel něco koupit. Neskoušeli jsme to, neměli jsme kdy. A senátor Doubrava, který tam byl s náma, tak ten se i rozčiloval, protože i on chtěl platit. A náš hostitel, jeho protějšek, senátor Soboljev, tak ho mu nedovolil zaplatit ani čaj, takže ty Jarda byl vždycky rudej, říká, já nejsem žádná protějška, já se taky tady chci. Já se na to zeptám, bude tady pátek. Jo. Tak se na to zeptám. Tak nechme teď Krymem a na rozdíl od senátora Doubravy, který potom už jel domů, tak vy s Vladimírem jste jeli na Donbas. Na Donbas se podívat. No. Tak jak to tam vypadá? Teď, od té doby, co jste byl naposledy. Změnilo se tam něco k lepšímu, k horšímu, stejné? Spousta věcí se změnila, až jsem se divil, protože jsem tam vlastně nebyl rok. No, já vím. Za ten rok na ruské straně v podstatě výrazně lepší silnice, jak tady, takže ten auták, který nás vez, tak předepsanou povolenou rychlost 90 km hodině normálně překračovalo nějakých 40-50, vůbec jako v klidu, ještě se s náma bavil a to prostě to upalovalo. Přijeli jsme na přechod, čekal jsem, že zase bude výslech z ruské strany, co tam bude Donbas. A to, Rusko-Donbas. Nic, tam prostě nám odebrali akorát ty migrační kartičky, protože v Rusku dostaneš imigrační kartu. Když tam jdeš na návštěvu. Vždycky, jak překročíš, jo, oni ti dají jednak razítko do pasu a pak ti dají papírek, jako migrační kartu, kde máš napsaný, kde jedeš, ke komu jedeš, jako kdo se ti za tebe zaručil, že jsi dostal vízum, to tam máš jako napsaný. tak to máš vložený v pasu. Takže tohle to nám vzali a jděte si. Žádný výslech, nikoho to nezajímá. Dobře, že jak ty můžeš bez dokladu jet, když si to nechali? Jedeš pasem. Oni si nechali tu migrační kartu ruskou. Jo, když jsi jel do toho Donbasu. Ano. Na té doněcké straně, tam jsme přišli, dáváme to pasy, ten na nás kouk viděl evropský pasy a řekl, já nemám migrační karty. Jo, že nemá jako že nemá ty papírky, které prostě po tom ruském vzoru i oni vypisují tyhle migrační karty, kde máš zase napsaný, jo. Když jsi tam přijel a jestli nejsi špion. Tak. No, protože oni nedávají do pasu, oni nejsou mezinárodně uznávaný, takže oni nemůžou dávat razítka do pasu, takže ti dají jenom tuhle tu migrační kartu. Tak já na něj koukám s vytřeštěnýma očima a říkám, tak tam chvíli jako postáváme, ten řidič byl, že jo, nešťastný, tak ten se snažil to nějak to. A my jsme měli pozvání z Doněckého ministerstva zahraničních věcí. Takže ten papír jsem dal tomu řidiči, tak on tam pak šel za nima. Ten do toho kouknul a říkal, to není razítko, tak to je neplatný, to si může udělat, kdo chce. Vymalováno. Jo? Říkám, no to se nemyslí vážně. Takže nechal nás tam vycukat nějakých 15 minut, pak nás teda vzali do kanceláře k nějakému šéfovi a ta tam začala palba otázek, ke komu, proč, jak, za kým, kvůli čemu. Mluvíme o Donbaské. O Donbaské straně. Ano. Jo? To se mi ještě nikdy nestalo. Donbaská strana opravdu začala fungovat jako stát už. Jo? S tímhletím. Vyhodil nás ven, někam telefonoval, zavolal nás zpátky, zase otázky, zase nás vyhodil, zase telefon, zpátky, pak nám přines pasy s kartičkama, vypište si to a pustili nás dovnitř. Tak si asi volal na tom ministerstvu, jestli to je pravda, jestli jste to... No, my jsme tam byli ve 2 ráno, takže... Aha, tak to tam nemohl volat. No. Nicméně jako ten program, který jsme tam měli, tak ten jsme absolvovali, jsme chodili, byli jsme... ve škole, která byla už 3krát bombardovaná, dokonce jednou tak blbě. Umíš si představit, prostě škola má výročí školy založení. Ano. Je to škola ve čtvrti, kde to byla nějaká vojenská čtvrť, že tam bylo hodně lidí, kteří byli jako ve výsadkovém vojsku. Tak tato škola měla nějaký výročí, takže pozvala starý, prostě, jo, ty absolventy který to, rodiče těch dětí, jasný, a to. Jasný. A protože jsou to Rusové, tak samozřejmě začínali nástupem venku a pak měl být program vevnitř v té škole. Ano. A co skončil nástup venku, tak teď nevím, jestli to napadlo ředitele nebo koho, že si budou ještě dát kytky k památníku, který byl 200 metrů od školy. Tak všichni tyhle ty děti s těma rodičema šli k tomu památníku, teda, že tam položí ty kytky, a když byli u toho památníku, a do té školy vlítnul dělostřelecký granát. Ty brďo, to ty dělostřelci museli vědět. Někdo musel sakra vědět, že to tam bude, protože už tam ty děti měly být, už tam měly být i jejich rodiče. Jo? Jak to s tou školou ten granát udělal? To jsou to dalekonosní dělostřelectvo, to jsou granáty jako hrom? To jsou granáty jako hrom, oni tam mají udělaný v té škole muzeum, kde jsou zbytky točka u těch dělostřeleckých, co prostě našli je v nějaký, řekněme, větším kusy neporušený, tak to tam mají vystavený. Mám z toho spoustu fotek a samozřejmě mají tam... fotky dětí, které za těch 5 let přišli o život. Tady se o tom vůbec nehovoří. Tady se hovoří o tom, že tam bojuje ruská armáda, že tam bojují Rusové, že tam jsou ruský tanky, ale o tom, že tam umírají děti a už 5 let, o tom se tady vůbec nehovoří. Přičemž je tam ta mise OBSE, ale oni tam asi nemají rádi, viď? Mise OBSE je tam jako osina v zadku. Protože bohužel mají s ní tu zkušenost, že pokud někde vybudujou nějaký úkryt, nějaký kryt, který prostě nebyl, protože tam bušej, v okamžiku, kdy se hlavně na těch pozicích vojenských, kdy se objevila mise OBSE, tam se výrazným způsobem zpřesnila dělostřelecká palba z druhé strany. Takže asi dávají... Z OBSE prostě nějakým způsobem, aby jsme někoho... Předávají informaci o tom, kde co je. Takže... No. Takže tam, ale i ta OBSE, ta komise tam řekla, že tam žádná ruská vojska nejsou. Bojují tam dobrovolníci od nás, bojují tam dobrovolníci ze Slovenska, bojují tam dobrovolníci z Německa, z Francie, i ze Spojených států. Prostě lidi, kterým je jasný, že nechat likvidovat ženy a děti asi není správný. Ale teď si mi nahrál. Tady u nás jsem nedávno četl, že se vrátili nějací naši mladíci, kteří si odkroutili povinný turnus při přihlášení se do francouzské cizinecké legie. Pomalu se z ní dělali hrdinové záboji za demokracii. Cizinecká legie. Ano. Byl se podívat na Donbase jeden Čech, nějaký voják, bývalý, a je souzen, já nevím, jak ten soud dopad, protože už jsem se to, potom se to nikdy nepsalo, ale hrozili mu docela vysoký trest za to, že naše zákonodárství neumožňuje službu v cizí armádě. A on se hlásil tím, teda bránil tím, že on nebojoval. On se tam jenom s ním chtěl podívat, jak to tam vypadá, a chodil v té uniformě nějaký, ale tvrdil, že nestřílel. A přesto byl... Jestli střílel nebo nestřílel, není podstatný. Služba v cizí armádě je služba. On tam nebyl v té armádě. Služba v cizí armádě je služba. Jo? To znamená, že cizí stát se mnou uzavře kontrakt. Služba ano. v cizinecké legii je služba v cizí přesně armádě. Ano. Protože je to cizinecká legie, to zná legie zaměstnávající cizince francouzské vlády. Ano, přesně tak. Na Donbasu není armáda. Na Donbasu je národní garda. Možná teď Doněcká republika, že to bude přejmenovávat na armádu DNR, ale v podstatě vzhledem k tomu, že to neuznáváme jako stát, tak tu její armádu nemůžeme uznávat jako armádu státu. Takže to je fraška. Takže i kdyby tam byl vynikajícím snajperem a nevím, já nevím co, tak z tohoto hlediska nemůže to být služba v cizí armádě. A pokud chlapci, kteří se nám vrátili z cizinecké lidi, jsou hrdinové a je to naprosto v pořádku, tak musí být naprosto v pořádku i toto. No tady, jak vidíš, tak já jsem se nikde nedočetl, že s těmi navrátilci z té cizinecké legie, že by se nějaké soudy konaly. A dokonce já mám asi 2 nebo 3 ve svém okolí a můžu říct, že jsou to velmi bohatí a velmi vážení pánové dneska. Z cizinecké legie. Tak. Jo? Ale tady s tím, že byl na Donbase, tak se s ním... To je politický proces, ale to je naprosto stejný politický proces, jako byl s Martinem Holkupem, to je stejný politický proces, jako byl s Martinem Zapletalem a... Pokud, nechci se nikomu vnucovat, ale pokud bude potřebovat, jsme schopni mu v tomto směru pomoct. Taky si nás poslouchá, ví, kam se vrátit. Ano. Tak Ivana, teďka se dostaneme k tobě osobně. Ty jsi napsal příručku pro velitele, ale ona to, jak jsem ji čet, tak ona to není jenom pro velitele, ona to je příručka pro každého, jak by se měl chovat, co by měl dělat, o co by se měl postarat, kdyby tady, nedej bože, došlo k nějaké mimořádné situaci, třeba k válce. Nejenom k válce, to je spíš, kdyby byla opravdu válka, pravidelná válka, tak tahle ta knížečka je naprosto zbytečná, protože pokud bude fungovat stát a bude fungovat státní aparát a bude přesné, přísné strukturní řízení, tak je to zbytečný, protože ta struktura si to ohlídá. Ta knížečka je připravená na to, že tohleto strukturní řízení tady nebude. Ano. A že prostě lidi, který chce, nechce, většinou nechce, se dostanou do role pozice velitele nějaké skupiny, ať už to bude skupina 300, 3000 nebo 30 000 lidí, tak potřebuje se o něco opřít. Bylo to zaměřené na logistiku. Přiznám se, že mě k tomu dokopali kluci ze zemské domobrany, abych nějakým způsobem popsal tyhle ty základní logistické věci, protože logistika je vlastně všechno. Ano. To je lidský život, to, co každá maminka dělá v rodině a za co jí tatínek nosí na rukou, to je logistika. Ano, no? Protože bez logistiky se ty vojáci nenajedí. Tak. Jo? A neumejou. Neumejou. A ono udělat nějaký pravidla logistiky pro případ, že stát nefunguje. To znamená, že jsou rozpadly ty základní vazby ekonomické, o které se logistika musí opírat. Tak je to právě postavené na to, že se tyhle ty vazby rozpadnou a co v tom okamžiku dělat, aby ty lidi zůstali lidmi a mohli vytvořit ten základ pro budoucnost, pro tu naši civilizaci, aby se mohla pokud možno vrátit co nejdřív, aby to netrvalo stovky, tisíce, miliony let, aby jsme se nevrátili do jeskyně, ale ano. Aby se ten propad... zůstali evropskou civilizaci tak. A bránili se těm, kterou tu evropskou civilizaci chtějí zničit. Takže tato příručka, vážení přátelé, vy, kteří přijedete 18. května sobotu, tím seš, Ivane, srdečně zván taky. Děkuji. Je to 18. května, tak tam budete moci tuto příručku si zakoupit. Není to nic moc drahého, stojí to 70 Kč a jsou to v podstatě jenom pokryté náklady na vydání. A já jsem ji četl, protože Svobodné rádio je jakoby mediální partner. Ano, děkuji. Takže jsem ji četl a moc se mi to líbilo, a protože už je to strašně dlouho, co jsem se o to zajímal. Navíc já jsem na vojenské prezenční službě byl, já jsem chodil do školy jenom ve středu, ale pak už ten druhý rok jsem ji tam nebyl, tam už jsem nešel, to už jsem byl nemocnej, protože mě vyreklamovali. Ano. Tak přece jenom jsem si tam oživil dávno zapomenuté znalosti a dozvěděl jsem se tam spoustu důležitých věcí, které by mě, abych se ti přiznal, ani nenapadly. A já si myslím, vážení přátelé, že to, že by tady mohla nastat situace, podívejme se, jak to vypadá v Německu, ve Francii, kdy přestávají fungovat ty systémy státu a nastává tam systém práva šaria. Ve Francii konkrétně to právo šaria je teď upozaděné, nebo ty muslimové, protože tam vedou občanskou válku ozbrojené složky státu proti lidem. Tak, spíš ozbrojené složky Evropské unie. No, Evropské unie, ale zatím to jsou jenom francouzské. Jo? No, zatím to, oni tam sice mají na těch transportérech vlajky Evropské unie, protože Macron s Macrelou jsou největší propagátoři evropské armády a je to právě pro tyhle ty případy, kdyby se lidi někde protestovali, tak aby mohli zmasakrovat. Takže ještě jednou, Ivane, řekni nám tady jenom jakoby PR-ko té tvé příručky, knížečky, co tam považuješ za nejdůležitější, který aspekt by si vypíchnul? Je to důležité všechno, od A až do samého začátku, ale co by si vypíchnul ty jako voják z povolání, velitel, co by si vypíchnul jako nejdůležitější aspekt toho, co se snažíš těm lidem říct? No, tou knížkou. Já jsem to psal přes Vánoce. Pak jsem to odložil a zjistil jsem, že to, k čemu se sám vracím, přestože jsem to napsal, k čemu se sám vracím, je úvod. V tom úvodu jsou obecné věci. Já jsem tam nakonec napsal, že bych byl rád tomu, kdo bude tuhletu knížečku nosit, aby i když ty ostatní věci, ty konkrétní, které tam jsou, už dávno nebude potřebovat, protože je bude mít jinak, nebo bude jiná situace, bude to prostě zvládlat levou zadní, aby si ten úvod přečet, protože ten úvod mi nějak člověče vyběh ze srdce. Ano. A myslím si, že je strašně důležitý pro život obecně. Protože tam je to o tom, proč vlastně vůbec by ten chlap měl bránit tu rodinu a proč ta žena by se o to chlapa měla starat a proč by vlastně měli mít děti. Protože to je ten úvod, je totiž lidský. Ano. To je o lidskosti. A zůstat lidmi v každé situaci. To je to, co jsem říkal například tam u těch zajaců, co šli z té 35. baterie. Ano. Jako zůstat v těch okamžicích, kdy z lidí se stávají zvířata, zůstat člověkem je strašně, strašně těžký. Ano. Ale tohle je umění slovanských národů. My dokážeme být lidmi i tam, kde někdo jiný s tím má problém. Ve své podstatné většině ano, jsou tady samozřejmě lidi, kteří, a zase jsou tu taky Slovani, kteří jsou, já to řeknu lidově, takový zmetci, že se mi nad nimi pátá kolona. O to zvedá žaludek. Jo. Teď si vem jenom, Ivane, na závěr se vrátíme k politice. Já sleduji to teďka to před těmi evropskými volbami. A já jsem zjistil, jak musím konstatovat, že nejvíc na sebe nadává vzájemně alternativa anebo někdo, kdo se za alternativu označuje. B je správně. Protože ano, protože ten mainstream jakoby teď tak neútočí, jakoby mlčí. No proč by nemlčel, když to všechno obstará alternativa? Já jsem dneska s hrůzou na Facebooku, já to se ptám, co na to řekneš, chat od paní Kláry Samkové, že Šoudrová, ať si nechá svý sirotky, Babiš, ať si nechá svoji řepku a Tomio, ať si nechá kšeftování s vlastenectvím. Paní Samková, která před 3 lety lobovala za kandidaturu Jiřího Kopsy za SPD do Senátu. Tohleto, no, co na to řekneš? Vždyť to je nadávání do vlastního hnízda. A to jsem slušnej. Otázka je, pro koho horuje paní Klára Samková. Protože ona se v té, řekněme, neziskové sféře pohybuje hodně dlouho. Ona pomáhala různým romským organizacím a dalším organizacím tohoto typu, takže ona, každý máme nějaký svůj pohled na svět, já ji osobně, možná jsme se potkali, nevím. Jo? Já ji do ledví nevidím. Já ji nepovažuji, zrovna ji nepovažuji za nějaký symbol opozice. Vlastenectví. Já taky ne. Jo? Já taky ne, jenom si uvědomte, a ty Ivane, ona nejenom, že bránila nebo zastupovala rodinu, která nezákonně prodala státní byt jiné cikánské rodině a za ty peníze utržené za ten byt jela do Anglie, kde myslela, že budou padat pečení holuby do huby, a když je odtamtud vyexpedovali, tak oni zažalovali díky paní Kláře Samkové magistrát Ostravy a vysoudili v podstatě, protože jsou pozitivně diskriminovaní, tak vysoudili nový byt. Kdyby někdo z normálních Čechů prodal státní byt, tak bude trestně stíhán za neoprávněné obohacení. Ano, protože prodal něco, co mu nepatří. To je zlodějna. Ano. Jo, takže na druhou stranu obhajovala, a zase úspěšně musím říct, ty cikánské kluky s tím mačetovým útokem, jak málem pobili ty lidi. Namísto, aby se trestali pokus o vraždu za pomoci zbraně, tak to bylo jenom těžké ublížení na zdraví nebo tak dále. Takže Já taky těm lidem nevěřím, že se tak otočí najednou. A ona těch veletočů udělala už víc. A tak proto jsem říkal, není zdaleka samá. Tam se obracejí i na sebe různé skupiny proti sobě takzvaných vlasteneckých alternativ. Já to vidím, ptám se tě, Ivane, co na to říkáš, že největší neštěstí nebo nejvíc na sebe nadávají právě ti, co se označují za vlastence. Ale oni na sebe až tak nenadávají. Akorát je to hodně prezentováno, je to vyfukováno, nafukováno, zveličováno. Ale oni to vystupují s tím na Facebooku. Tam to nikdo nedává, tam to dávají sami. Když se Pepa pohádá s Vencou, tak se odeberou z přátel a pokud je v tom ještě Maruška s Janičkou, tak ty budou ještě přes kamarádky pomlouvat jednu druhou. Jo? Ano. Všichni normální lidi se nad tím pozasmějou a nechají to bejt. V okamžiku, kdy to samý dojde mezi lidma, kteří jsou takzvaně v opozici, tak se z toho dělá mediální problém. To, že tohleto lidské chování a jednání existuje, to víme všichni. A je to v podstatě... Ten Facebook je totiž fantastická záležitost, která umí rozmíchávat tyhle ty vášně. My jsme si, než jsme to pochopili, tak nás to stálo spoustu úsilí, když jsme pochopili, že sluníčka se přes Facebook svolávat můžou a my ne, protože my se nesvoláme. Ten Facebook prostě má tam takový algoritmy, že zjistí, když seš nějakým způsobem zaměřen, tak najednou tvoje zprávy padají do spamu, naopak, jo. Jsi zabanovaný a tak dále, tak, a tak dále. No, a stačí, že něco někde řekneš, vytáhne se to ze souvislostí, pustí se to s jinou omáčkou a je z toho průser. Od toho jsou lidi, kteří jsou dneska oficiálně ministerstvem vnitrem přes pana Jandu placený. Ano, ministerstvo pravdy a lásky. No, takže jako, jo, tohle to už je na tom Facebooku takovým fantastickým způsobem rozpracovaný a funguje to, že... To v podstatě rozeštvává lidi mezi sebou. Ano. A hlavně to nafukuje, aby ty lidi, kteří to v tom nejsou, nevidí, tak prostě si udělali tenhle ten obrázek. Přesně. Přesto přeze všechno, že je dělaný tohleto PR-ko, já tohleto slovo nemám rád, ale tady asi je to jednoznačný, tak přesto i přes tyhle ty věci se s volbama manipuluje. Ano, manipuluje. Tak do voleb máme ještě měsíc, co se do té doby uvidíme, nebo ještě přes měsíc, protože jsou 23, 24, 25 a máme dneska 9. takže 1,5 měsíce. Uvidíme, co ještě vyleze na povrch. Vážení přátelé, my si dáme s Ivanem, aby si mohl konečně dopít ten čaj, tak si dáme čtvrthodinky přestávku a pustíme pár písniček. Psát už teď SMSky, anebo potom volat. Doufám, že to půjde. Já jsem vyměnil nějaký díl, tak uvidíme. Na telefon 731 720 756. Tak to jsou všechny informace a my si teď s Ivanem jdeme dát ten čaj. Máme po přestávce. Já vítám ještě jednou potulkovníka Ivana Kratochvíla. Ivane, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Ale, vážení přátelé, protože Ivan si přál zahrát jednu písničku, která ho zaujala právě na Krymu, tak si teď poslechněte písničku, která se mu líbila. A Ivane, ta písnička je nejenom pro naše posluchače, ale především pro tebe. Takže ta písnička. Сколько бесстыдно ночей глухих я провел, потом не помня их. Сколько я тебя искал в других, но не находил. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне на счастье уготовил Бог. Я у твоих ног. Я как попало жил и думал вновь, а может это все и есть любовь. Только посмотрев в твои глаза, понял, что со мной моя судьба. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне это счастье уготовил Бог. Я у твоих ног. Женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне это счастье уготовил Бог. Я у твоих ног. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне это счастье уготовил Бог. Я у твоих ног. Я у твоих ног. Takže to byla, Ivane, písnička, kterou jsi si přál, a my teď už máme telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se? A neslyšíme se, moment. Tak, zase mi to tady zlobí. Tak, je mi to líto, ale nějak mi to nefunguje. Jsem perfektně, ale. Tak, prosím vás ještě jednou, jestli bych mohl poprosit. Takhle. Já jsem Václav Vodrážka, Plzeň. Já jsem jenom chtěl tak nějak upozornit, že pan Ivan David už 27.3.19 takže upozornil na to, že kdyby se státnímu zástupci podařilo prokázat, že obžalovaný voják se před nástupem do armády ČSR účastnil bojů na Ukrajině, v řadách opolčenců a dokonce v případě, pokud by mu prokázal, že střílel na ukrajinské vojáky nebo některé z nich zabil, tak je zcela nemyslitelné, aby mu bylo možno dokázat, že se tím dopustil teroristického útoku. Obžaloba by mu totiž musela prokázat, že to provedl s úmyslem poškodit ústavní zřízení nebo obrannou schopnost České republiky, narušit nebo zničit základní politickou, hospodářskou nebo sociální strukturu České republiky. Z právního hlediska jde o nesmysl. Donbas není součástí ČR. Orgány české veřejné moci nemají na Donbase žádné pravomoci, tudíž tam nelze k něčemu nutit, a to ani ozbrojeným bojem. Ano, to jsme v podstatě tady s Ivanem říkali, že ano, by neměl být, ale já jsem jenom četl, že ten soud probíhá právě, jo? No, probíhá, samozřejmě, ale jako je to nesmysl, protože podívejte se, jestliže někam vstoupím, teda někde něco dělám, a pak mi armáda přijme později do svých řád, tak přece je to před něčím, nemá to vůbec, a to akorát, že některý připosranci na něj hodili, se prostě, kterým se zmínil o tom, tak na něj žalovali. Máte pravdu, je to tak. V podstatě si myslím, že každý správnej advokát ho z toho dostane. Takže díky za informace. Já vám děkuju a mějte se hezky a hezký večer. Taky, nashledanou. Nashledanou. Tak Ivane, prosím tebe, já si tady jenom přečtu první SMS-ku, aby to tady nevyzvánělo. Tak, pane Kratochvíl, můžete nám stručně zrekapitulovat, co se tenkrát stalo v Oděse? Informací je po skrovnu a cenzurované. Děkuji, Radek. Informací v té době bylo dost. A byl toho plný internet. Nicméně věřím tomu, že dneska už ty dostupy zvlášť od nás budou omezené, protože já například, když si chci poslechnout pana Pjakina, tak se musím do YouTube napsat v azbuce, protože v latince mi to prostě nedá. Jo, takže je to cenzurovaný i z té stránky. Nicméně, k čemu tam došlo? 3 větama. Byly tam protesty proti chování pravého sektoru, který používal násilí proti normálním protestům, ke kterým v té době probíhaly demonstrace, některý za Porošenka, některý za Ježíši Kriste Janukoviče. Prostě se to tam lelo a oni v podstatě použili proti mírné demonstraci, použili násilí, nahnali, tam už byly použity i střelné zbraně. Tyhle ty protestující, do kterých stříleli, vytvořili tam paniku, ten průvod v podstatě nahnali do Domu kultury nebo do odboru. Ten obklíčili, uzavřeli, podpálili. Když chtěl někdo vyskočit, tak ho umlacovali, docházelo tam k znásilňování, požární jednotky, které tam se snažili dojet, tak ty byly blokovaný, aby se tam nedostali. Jsou fotky k dispozici, v podstatě je to stejné svinstvo, jako udělali banderovci tenkrát na Volyni s tou volinskou rezňou. V podstatě naprosto stejný scénář, stejná psychologie. Ano, v té době v podstatě nejsem o tom psal, protože to byly protesty, které jim šly na ruku. Oni byly protesty proti tehdy vládnoucímu a legálně a legitimně zvolenému prezidentovi Janukovičovi. A takže to tam se dokonce už dneska ví, že tam byli cizí odstřelovači, kteří stříleli na obě strany právě protože. A to je zajímavé, Ivane, co říkáš, že tehdejší bezpečnostní složky Berkut Janukoviče nesměli být ozbrojeni. Oni nesměli nosit zbraně. Oni měli zbraně, ale měli je zavřený v kasárnách a nesměli na ně šáhnout. No. Mimochodem, když už jsme se vrátíme zpátky k tomu Krymu, tak tam si strašně váží těch jednotek Berkut, který z Krymu byly vyslaný do Kyjeva a vrátili se zpátky. Opravdu je tam vítali jako hrdiny, protože oni se tak chovali ano. Maximálně. Jo. Takže berkuťáci bohužel ty to odnesli s plnou parádou. No právě, že ty demonstranti, a my už taky víme, díky tomu, že se tehdejší státní tajemnice Viktorie Nulandová prořekla. Ano, že ty odstřelovači byli v podstatě vycvičeni v táborech NATO. A že to stálo $5 miliard americkou stranu. Tak víme o tom, že tyhle najatí vrahové na ty jednotky Berkut, které jim bránili vlastními těly proti těm násilnostem, tak oni na ně házeli molotovy. No, to je to, co je prokazatelné, to, co bylo vidět. Ano. To, že tam do nich stříleli ze zad ještě ty ostřelovači a další věci, to bohužel. Samozřejmě oni byli navíc ještě perzekovaný, protože když se, nedej bože, někde udrželi a udělali to, co měli, tak ještě je dostali, jak se říká, za uši. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Martin z Moravy. Povídejte. Já tady to slyším spožděně, ale dobře, chápu. Je to o té Ukrajině, že? Ano. Tak já chci říct jenom jednu věc, co se týká toho roku 2014, když jsme sledovali s manželkou, ona má k tomu vztah a jenom chci říct jednu věc. První záběry, které jsme viděli, takže najížděla technika na Donbas. Donbas nejel svými městy proti Kyjevu, to jenom pro lidi okolo, aby viděli, a bylo to úplně jasný. Jako, tam není žádná agrese ze směru Ruska a z dalšího jakoby směru. Viděli jsme to, sledovali jsme to denně na všech možných televizích, které šli tady chytit. A jenom chci říct prostě lidem tady, co jsou, kdo by pro Boha byl zlej tím způsobem, že by bránil svoji zemi nebo tak, to je přece hloupý, ne? Tak jako, jak to těm lidem vysvětlit? Když si každý kdokoliv dohledá a ty jde to dohledat, všechny ty informace a videa, a jde dohledat i ta šílená Oděsa, což je tak brutální a tak nechutný a tak to... My jsme tady brečeli a to bylo šílený, prostě to bylo něco neskutečného, tady nic nedávali prostě, nic tady takového nedávali. Takovýhle zvěrstvo, který od druhé světové války tady se neudálo. S takovýhlema detailama, to bylo příšerný vidět ty lidi popálení a tu paní si ještě pamatuju na tom stole vohnutou, no to je... Pro Boha, proč tady je takový embargo vůči těm zvěrstvům? To je prostě neskutečný. Každý, kdo chce, tak si to vždycky dohledá i dnes. Jenomže pravdu... uložený, no. Tak, Ivane. No, protože bohužel tady v tomto případě pravda nikoho nezajímá, propaganda tvrdí něco jiného, proto o pravdě se nesmí mluvit. A jsem strašně rád... Už se vypnul? Ne, je tam pán. Že ten pán to řekl, protože je vidět, že... Strašně vám děkuji za to, co jste řekl, opravdu, jo. Protože mi se špatně o tom mluví, jo. Jako, když už o tom mluvíte delší dobu a mluvíte o tom pořád, tak člověk si vyvine takovou nějakou sebeobranu, aby zůstal normální. A z vás jsou ještě cítit ty emoce, tak jak teď jsou třeba cítit z Ládi Štádlera, který se mnou vrátil zpátky. A neznal to předtím. A neznal to. Jo, děkuju. Jinak, já vám taky děkuju, no. Tak, já bych mluvil víc, ale tam bylo takových věcí, jako, že ty lidi, já to mám teď ve očích, jako bych to viděl včera, to jsem viděl jenom videa, a jenom protože mám ženu z té země, která není teď hodná, tak já jsem brečel a to, jak tam padali ty lidi, oni je dobíjeli prostě cihlama, klackama, stříleli do nich, já jsem to sledoval právě, ale tady Česká televize mlčela a ty zvěrstva prostě tady vůbec nejsou vidět, když to není možný, to je jako kdyby tady před tenkrát zamlčovali prostě koncentrační tábory po 45. a tak dále, když to není možný prostě, tohle to bylo absolutní zvěrstvo. Jak vidíte, tak možný to je a pan Štětina se s nimi ještě fotí a říká jim, jaký jsou to hrdinové. Jak tam drží hrdě ten emblém. Ano, Pravého sektoru. Můžu vám říct, že já jsem jeden z lidí, který kdyby na to došlo a přišli jsme to, tak bych šel a šel bych rovnou. Já doufám, že vás bude víc, chlapci. Nikdo by mě nezastavil. A to nejsem nějak starý, jako fakt, jako i kvůli mému synovi a tak dále bych fakt do toho šel. Ano, to je dobře, že tohle to říkáte. Myslím, že je nás tady víc, ale díky dnešním paranoidním všem technologiím, tak lidi prostě nevolají. Já myslím, že by měli začít volat, že by měli začít mluvit a že by měli začít prostě konat. A že o tom to je, že hlas... Jo, jde o ten hlas, jde o tu akci a jde o to se zajímat. Já jestli můžu, tak já bych to trošku zkrátil tohle. Já budu strašně rád, až dojde na lámání chleba, když mi budete stát po boku. Já nebudu vůbec nikdy daleko. Myslím, že to bude jediné místo, kde budu moc být, až dojde na lámaní chleba. A myslím, že se poznáme. Ale doufám, že k tomu nedojde tímhle způsobem, i když těžko říct, protože co oni vyvíjejí za aktivity, tak každopádně jsem na vaší straně a jsem na vašem šiku. Tak. Díky. Tak, díky, mějte se moc hezky. Mějte se hezky. Naschledanou. Já bych jenom dodal k tomu, k té Oděse a k tomu všemu a vůbec k tomu Donbasu. Tam totiž docházelo k etnickým genocidám ruskojazyčného obyvatelstva, ale hlavně etnických Rusů jako takových. A ti donbaští a luhanští, kde žili většinou etničtí Rusové, tam jich snad přes 90% etnických Rusů, tak ono jim nic jiného nezbývalo, než buď opustit všechno, co tam leta budovali jejich předci a utéct do Ruské federace, anebo se chopit zbraní a bránit se. Zaplať pánbů se postavili, jsou to stateční lidi a oni se tam perou za nás. I v podstatě za nás, ale hlavně za svoje děti, za svoje rodiny. Protože jinak by byly vybité. Jak si tady Ivane říkal o té škole, tak to bylo typické. Oni čekali, věděli od někoho, protože tam mají ty svý pátý kolony, že tam ty děti budou, no tak čekali, až tam budou. Kdyby ten ředitel nešel dát ještě na ten památník, no tak kolik těch dětí by tam a rodičů jich, kolik by tam zahynulo. To byly desítky, stovky. Přesně tak. Tak další dotaz tady máme. Dobrý večer všem. Právě mě překvapuje příklon pana Benjamina Kurase k paní Samkové. Zdroj Xaver Live. Kupuju i čtu jeho knihy a tak nějak mi to k němu nezapadá. Ale proti gustu žádný disputát. Má pan Kratochvíl na to nějaký názor? Klasik by pravil. Všechno se nám už v hlavě plete. Děkuji a hezký večer. Marian ze Severní Moravy. Paní Klára Samková není můj typ. A tam se jednalo o Benjamina Kurase. Já hodlám já se taky divím Benjaminu Kurasovi a já hodlám se s ním spojit. Pozvu ho sem do vysílání, už tady byl 3krát a já se ho na to budu ptát, pro zrovna paní Kláru Samkovou. A právě, že jsem četl jeho knihy, mám jich tady od něj všechny a dokonce jsem je četl i v rádiu. Takže ani paní můj typ není paní Samková, protože já nemám rád lidi, kteří převlíkají často kabáty. Ano. A u pana Kurase nevím, ale on se teda netajil, Ivane, tím, že on by volil ODS, kdyby nebyla taková, jaká byla. Tak nevím. Máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, stand-up z České Budějovice. Prosím vás, já jsem dneska slyšel takovou debatu a dávali tam do souvislosti anexe Krymu, Golanské výšiny, Jugoslávii. A byl tam nějaký rádoby pseudospecialista, který se k tomu vyjadřoval. A mě na tom jako zarazilo ten dvojí metr, který používají. To, co se nám hodí, tak to je v pořádku, to, co se nám nehodí, v pořádku. A já mám na pana Kratochvíla takový dotaz. Dva spíš jakoby dotazy. Já už jsem asi 100krát slyšel, anexe Krymu není anexe, bylo tam referendum a tak dále. I od vás, pane Kapal, jsem to poslouchal. Jenom v kostce a v kostce ty Golanské výšiny. Já jsem si to pouštěl, hledal jsem to na YouTube, dokonce jsem si přehrál i tu jonkypurskou válku, jak to tam probíhalo, a i to první napadení. Mě by zajímalo okolo těch Golanských výšin, jak to vůbec, rychlovce, jak to tam probíhalo od začátku toho napadení Izraele. Jestli by mi k tomu mohl rychle v kostce něco říct pan Kratochvíl. Jako specialista. Děkuju. Já budu poslouchat, jo? Ano. Díky moc, nashledanou. Tak jsme se dostali z Krymu na Golanské výšiny. Golanské výšiny jsou příšerný politický problém. Když někdo ustanovil v OSN, že bude existovat stát Izrael na teritorii, na kterém byl, tak ho postavil do v podstatě vojensky neudržitelné pozice. Z Golanských výšin lze současnou vojenskou technikou dělostřelectvem v podstatě postřelovat celé území Izraele. Veškeré vody, které tečou do Izraele, v podstatě tečou z Golanských výšin. Takže pokud chcete vyhledovět a jak se to řekne, když člověk zbavit vody prostě Izrael, tak stačí zavřít kohoutky, postavit přehrady na Golanských výšinách, v podstatě udělat to, co udělal Porošenko Krymu. Jo, protože na Krym voda šla z Ukrajiny. Takže pokud Izrael chce, aby existoval jako suverénní stát, tak z vojenského a v podstatě z existenčního hlediska potřebuje mít Golanské výšiny pod kontrolou. To je fakt. Jestli z mezinárodního práva je to dobře, špatně, že to je historický území Sýrie, tohle neřeším. Pokud někdo rozhodl, že tam, kde je Izrael, bude Izrael stát, tak měl ten stát postavit tak, aby byl schopný fungovat sám o sobě. Takže... Tak ono tam je ten problém, Ivane, že původně Golanské výšiny byly na palestinském území, jo, protože Palestina tam osidlovala, jenomže ten útok na Golanské výšiny byl z toho důvodu, že právě na nich se etabloval Hizbalách a odtamtud podnikal ty útoky a ostřelovali celý území, tak proto oni tam šli a hlavně teď už odtamtud nepůjdou Izraelci, protože se tam objevila, že tam je nafta a Izrael, tam se říká, že vznik státu Izraele tam, kde vzniknul, byla pomsta OSN, protože na celém tom území je jediným státem, kde nebyly naleziště ropy. Uh-huh. Takže tak tam to je v tomhletom. Co se týče toho, jak dávají anekce Krymu a to. Ano, hovoří Ivane, přeci to, co se jim hodí. V Kosovu nebylo referendum nejenom celé Jugoslávii, ale ani v samotném Kosovu, protože tam byli přeci ještě Srbové, tak tam referendum o tom, že se vyhlásí samostatnost Kosova, ta žádné referendum nebyla. Tam se jednoznačně Tači vyhlásila a uznali to. Žádné Kosovo neexistuje a nikdy existovat nebude. Je to Srbsko. Je to Srbsko. Přesně tak. Je to centrální, historické srdce Srbska. Proto ho roztrhli, protože Srbové jsou v podstatě takový, jak bych řekl, malinký obraz ruského národa, takže když chcete něco províst Rusům, tak to nejdřív musíte vyzkoušet na sobě. Ano, Srbové jsou hodně orientovaní na Rusko, no takže tady je naprosto jasné, že se politika dělá svinsky. Ano. A vždycky se tvrdí to, co se tvrdí. Co se týče té Jugoslávie, to bombardování Jugoslávie, které nazval prezident Havel, že to není agrese, ale že to je bombardování z humanitárních důvodů, tak to může říct jenom idiot. To za prvé. On neřekl humanitární bombardování, to on opravdu neřekl. On řekl, že to bombardování je z humanitárních důvodů, aby mi někdo zase z Havlerky nenadával. Ale byla to zrůdnost, protože oni vůbec NATO, Američani a Francouzi nebombardovali vojenské cíle. Ale civilní. Civilní cíle, infrastruktury a tak dále. Tak jdeme dál. Tak, já jsem to měl na mysli a teď se tady někdo ptá. Dobrý večer, víte něco o paní Liskové a jejich aktivitách na Donbasu? Děkuji a zdravím. Míla z Prahy. Paní Lisková měla velké aktivity na Donbasu, které vyvrcholily tím, že se prohlásila za jejich ambasadorku. Chargé d'affaires, nebo já nevím, velvyslankyni, nebo zástup. Já vím, ona se... Konzulku. Že si udělala v Ostravě konzulát. Čímž teda namíchla všechny, včetně nás, protože konzul je člověk, který je potvrzen oběma státy s tím, že zastupuje jeden stát na území toho druhého. Většinou to dělá zadarmo. takže nemůže dělat konzul státu, který ho neuznávám. Takže to je principiálně špatně. Ano, měla tyhle ty aktivity, na Donbasu ji vítali s otevřenou náručí, protože předpokládali, že dojde k rozšíření kulečenských styků Doněcka a naší republiky. V podstatě ta doněcká aktivita například v Itálii byla velmi úspěšná, tam je několik kulturních středisek v Itálii, donbaských. Tohle to měla ta donbaská strana na mysli, že tady vznikne, tady nevzniklo nic. Je to problém paní Liskové, takže já to sleduji jenom tak, jak se mě to dotklo. Akorát vím, že po našem odjezdu z Donbasu paní Lisková tam chtěla přijet teďkonc. Když jsme se vraceli, tak právě se mi doneslo, že paní Lisková má tam namířeno, že tam chce pokračovat ve své misi, v kontaktech. A člověče, nedostala se nějak přes hranici na Donbas. Oni ji tam nepustili. Asi nenašli pro ní migrační kartu. Když ji nenašli na vás. Mě by, Ivane, zajímala jedna věc. Přece všichni tito emisaři musí mít nějaký pouvoir, musí být někým pověření. Ano. Koho zastupovala paní Lisková? Teď je aktivistka. Nic jiného než aktivistka není. Nemá žádnou státní funkci, není v žádné státní správě. Ona by musela dostat nějaký glejt z ministerstva, že zastupuje Českou republiku. Ona měla zastupovat Doněckou republiku na území České republiky. Ale jakým způsobem, rozumíš, mi se jedná o to, že ona, když tam poprvé jela, kde chtěla dělat tu konzulku, tak tam měla jako fyzická osoba. Jako soukromník. Ano. Jako samostatná osoba s tím, že má kontakty, protože Donbas je přerostlá Ostrava. Jo? Takže logicky mají přibližně stejné zájmy, stejné složení obyvatelstva. Takže ona tam měla s tím, že má kontakty i co se týká obchodního rázu, takže může rozvíjet tu spolupráci na této straně. Takže oni jako ji vítali s otevřenou náručí. I když tam šla jako soukromá osoba? No samozřejmě, tak každý podnikatel, když někam jde, tak jde jako soukromá osoba, že jo. Je otázka, jestli ten obchod se pak udělá, jestli se navážou vztahy, jestli to má další a další pozitivní věci. Tak ona si ale skutečně pronajala nějaký objekt jako konzulát Donbaské republiky, ale protože neplatila nájemné, tak to bylo zrušené, takže ten konzulát zanikl. Já vím, že doněcká strana si ověřovala ještě poté, protože nevěřili tomu, pravděpodobně asi je to stálo i nejenom nějaké úsilí, ale se do toho i nějakým způsobem investovali, asi protože ano. Strašně se zajímali o to, když přece tady na té adrese ona nám udává, že to tam je, tak nám dokažte, že to tam není, takže vím, že tam šly informace od nás, že opravdu na té adrese se nic takového nevyskytuje. Takže v podstatě paní Lisková tam nějak neuspěla a teďka se tam... A naopak bych řekl, že výrazně poškodila naši, řekněme, reputaci tam. Jo. Protože loni já jsem měl obrovský problémy se s někým vůbec. Jako, já s normálníma lidma, co jsem znal, tak samozřejmě ty kontakty tam byly, ale jít někam jako dál byl problém. Tak máme tady další. Já bych na rozdíl od pana prezidenta, já bych si dovolil na oproti prezidentovi kredit, že na Donbasu se bojuje za Českou republiku. Píše Václav z Plzně. Tak ono... To jsem teď řekl. To bylo v podstatě řečeno, protože... Ale vysvětli to, proč se na Donbasu bojuje za Českou republiku. Ono se to říkalo, že boj o Madrid před druhou světovou válkou je boj o Prahu. Nakonec se to ukázalo pravda, protože Němci pomohli Frankovi vyhrát a pak nás zblajzli jak malinu. tak... To je pravda. My jsme, pokud použijeme ten příměr, tak jsme v podstatě dál, protože už jsme zblajznutí Němcema. Nicméně to, jak se k nám chovají, jakým způsobem, ať už máme životní úroveň, kvalitu stravy a další věci, které máme či nemáme, tak už jsme na úrovni protektorátu. A to, že islamizace našeho prostoru není na takové úrovni, jako je třeba v Německu, můžeme děkovat Donbasu. To, že ještě není válka s Ruskem, ve které my bychom byli jako první obětní beránci, ať už bychom padli hlady, protože bychom za židácký groš makali od nevidím do nevidím, nebo by nás nahnali do první vlny. Protože podle, bohužel, když si vezmete Kellergyho plán, tak slovanské národy jsou určeny k vyvraždění. K likvidaci, ano. K likvidaci. Takže tím, že Donbas nepad a stojí, tak i to donutilo se k nám chovat trošku jinak. Tak on taky Donbas, tak to vím aspoň já, a to nejsem vojenský odborník. Donbas je v podstatě taková, řekl bych, zkušební laboratoř toho, jak by to mohlo vypadat při otevřené agresi proti Ruské federaci. Protože vem si, že Donbas a Luhansko to jsou malinké ocintky, proti nim stojí 40-milionová Ukrajina, protože oni měli přes 50, ale dneska už jich je tam asi 42 milionů, protože už jim asi 13 až 15 milionů lidí uteklo z Ukrajiny. A nebo umřelo. A nebo umřelo, ale hodně utíkají lidi. Tak a jsou 3 miliony Ukrajinců v Ruské federaci. Ano. Emigrovali 3 miliony, mimo jiné. Tak, a spousta jich tam jezdí za prací. A spousta jich tam jezdí za prací, ano. Tak tady, že se dokážou ty malé republičky Donbas a Luhansko bránit té velké Ukrajině, tak to je takový modelový příklad, jak by se asi bránili Rusové, kdyby na ně šlo 7krát silnější NATO se Spojenými státy. Protože oni totiž ti Donbasáci a Luhaňáci bojují za své rodiny, za svoji vlast a bojují srdcem, když to ti žoldáci, ty sami za peníze. Přesně tak. Takže asi takový příměr bych uvedl. Ivane, protože nejsou žádné dotazy, tak se zeptám já. Já můžu? Já bych se vrátil k té písničce, my jsme to zamluvili. Já vím, že byla v ruštině, že to bylo těžký. Vrať. Ono totiž, ten refrén mluví o tom, proč vlastně tady dneska sedíme a proč se bavíme o tomto tématu. Protože tam v tom refrénu je, žena je voda, žena je vzduch, žena je štěstí a žena je i běda. Ale on tam zpívá, tebe mi stvořil pro štěstí Bůh a já ti ležím u tvých nohou. A to je prostě základ vztahu mezi mužem a ženou, základ vztahu toho, že když je tam láska, přijdou děti, přijdou ty vazby rodinné, kořeny a to, když pokračujeme dál, tak jsme u vlasti, u národa, u všech věcí, za které stojí nejenom umírat, ale především žít. A hlavně, za které stojí bojovat, řekl bych já. A to je přesně ono. Já jsem kdysi viděl takový film, ruský film, jmenovalo se to takhle, Rusové měli a mají skvělé válečné filmy. Já asi jsem nějaký ujetý, ale já mám rád válečné filmy, protože já mám rád válečnou historii. A zajímám se o ní a taky to je na mě vidět. A ten film se jmenoval Hořící sníh. Mm-hmm. A tam byla jedna strašně silná scéna, když se tanky valily do protitankového dělostřelstva do té baterie a jim docházely náboje a ten velitel té baterie tam si je svolal a řekl, teď tady umřeme, ale ty tanky zastavíme a dal další baterii souřaznice a navedl palbu na sebe. A ten nějaký generál, co tam stál, tak za hodinu to bombardování, ty tanky opravdu zastavili, tam najednou začalo střílet jedno dělo. A on tam řekl, jak je to možné, vždyť mělo být teoreticky už půl hodiny mrtvej, ty lidi. Oni si sebrali ty zbytky nábojů a sjeli. A to je právě ten rozdíl mezi těmi německými vojáky, kteří bojovali taky fanaticky a z nenávistí, díky propagandě, ale ty Rusové, ty bojovali srdcem. A takhle by to asi dopadalo vždycky. Ivane, máme tady další telefonát, tak já ho vemu. Můžu říct. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Mě jenom zaujala ten text a tyhle ty záležitosti, který vy tam mluvíte a mě to nedalo, já musím zavolat. Protože jste tam, halo? No posloucháme. Co se týká věcí, které třeba jsou tady v rozporu, Češi, Rusové a tak dále, tak vím, že od Jeny, omlouvám se, Martin Moravy, zdravím oba dva, velmi si vás vážím. Nicméně jsem chtěl říct, že co tady třeba jsem jakoby zjistil, že muži oproti tam málo dávají květiny, tak jako tam. Jo, ta mentalita toho, že vlastně tam dávají velmi květiny a jsou vlastně v podstatě mnohem více galantní, mnohem více jakoby chlapi, mnohem více takovou oporou a takový galantní a tak dále, jako v tomhle směru. Ať tam jsou prostě všechny problémy ve všech směrech, který známe a tak dále, ale to, co vlastně tady, jak se na to mají chlapi, tak by mohlo být mnohem třeba lepší, jako si myslím. No. Já vám řeknu, proč to u nás tak není, protože jsme až příliš amerikanizovaná společnost a tam se to nehodí. Navíc dneska, když je hnutí mýtů, když je tady feminismus, když je tady gender i ideologie, tak vemte si, že v Americe se už nedávají kytky, protože se tam žaluje muž, který dá ženě kytku. A tak to jsou extrémy. No nejsou, tak to tam je běžně. Tam se třeba nedává přednost, když jdete do dveří. A to jako se dá i pórek, nebo... To není pórek, to jsou fakta. Ne, myslím pórek, jako, nebo si dávají zeleninu, nebo... Ne, ale oni se... Je to tam úplně šílený a ono se to sem přenáší k nám, proto ta galantnost tady není. Aha. A proto taky ženy nejsou ženami. Ano, tím to spíš začíná, jo? Protože když je krásná žena v sukni, v blůzce, v šatech, ale prostě žensky oblečená, žensky vypadající, krásná, svůdná, tak vytvoří pro toho chlapa prostě prostor, aby mohl on ukázat, že je chlap. Jo, ale to je právě tou výchovou, to je tím generem, to, co říkal pan Kapal. A má žena už to zažívá od 90. let popravdě, jako jo, to už vím o ní jako dost, co mi jako říká, Češi jsou takový a makoví a říká, jak fungujou a tyhle ty věci, jako přeci jenom... Tak jo, děkujeme za telefon, máme další telefonáty, to je. Naschle. Už to nevydrželo. Tak... Teď máme už chvilku do konce vysílání, tak já se ptám na jinou věc. Co se týče toho Donbasu, teď si mluvil o těch ženách. Nevíš, jestli tam taky bojují v řadách té domobrany ženské? Ano, dokonce byl i samostatný ženský prapor. Byl to kozácký prapor. To byly kozácké dobrovolnice, ale... Velení je rozpustilo, protože byli terčem nadměrných různých útoků. Řeknu to teď možná trošku hrubě, ale když se Pravý sektor ožral, tak šel útočit na ženský prapor, protože měli představu, že dobydou nějakých sexuálních otroků. Jasně, ano. Takže děvčata byly pod silnou palbou, takže se to pak to... Takže telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. tady František z Moravy. Já bych měl dotaz na pana Kratochvíla. Co by to znamenalo z vojensko-strategického hlediska, kdyby Donbas a Luhansko padlo a vojska NATO staly na hranicích? Nakolik by to ohrozilo bezpečnost Ruské federace? Děkujeme za otázku. Zajímavá. No, tak nashledanou. Nashledanou. Byl by to obrovský průser, protože z teritorie těch dvou, řekněme, republik se dá dneska dělostřelectvem, to znamená ne strategickými, ale taktickými prostředky, dostřelit do prostoru rozmístění sil strategických raket Ruské federace, což by velmi výrazným způsobem zhoršilo bezpečnostní situaci Ruské federace. To je z čistě vojenského hlediska. Z politického hlediska by to byl průser ještě větší, protože by tím Rusko prokázalo, že není schopno podpořit odpor svého obyvatelstva, svého národa, že jim na to nezáleží. Víte, to, že Spojené státy americké mají napsaný v pasech svých občanů, že jejich nedotknutelnost je garantována námořní pěchotou Spojených států, je v mnoha, řekněme, horkých místech planety dost výrazným prvkem na to, aby prostě se těm lidem neubližovalo, aby se nechali jít. A v okamžiku, kdyby tyhle ty predátoři, kteří dokáží uvažovat opravdu jenom z hlediska síly, nic jiného je nezajímá, rozděl a panuje a prostě ten silnější vyhrává, má všechno, tak by to byl další v podstatě pokus, nebo pro ně by to byl důkaz k tomu, že Rusko není schopné dostát svých závazků a roztrhali by ho, nebo pokusili by se ho roztrhat na kousky, což, protože zase já znám ruskou mentalitu, tak by to znamenalo konec života člověka na této planetě. Aha. Navíc Američani, Barack Obama tehdy vyzvával, že je rozhodnut bránit své občany kdekoliv na světě vojenskou silou i ve třetích státech a bez jeho pozvání. A také se tak chovali. Bylo to třeba jedna ze záminek útoku na Irák, že tam byli ty nějaký poradci, tam byli nějak zatčený. Ale kdyby to samé udělalo Rusko v otázce Donbasu a Luhanska, kde je, říkám, jsou to jejich, teda jsou to etničtí Rusové, tak by se celý svět, OSN, NATO a především Spojené státy zbláznil. Je to taky vano? Je. Takže myslíš si, že jak si myslíš, že to vlastně ten konflikt na závěr našeho povídání v tom ukrajinsko-donbasky a luhanský dopadne? Já si taky myslím, že Rusové nemohou dovolit, aby se na to dostalo až k jejich hranicím, takže to zase je taky naprosto jasné, že jim pomáhá materiálně, to je celkem jasné, proč ne? Jak si myslíš, že ten konflikt dopadne? Pokud nebude řešen vojenskou cestou, ale najdou se diplomatické a jiné způsoby řešení, tak to vidím tak, že z Ukrajiny se stane konfederace nebo federace, ve které Doněck a Lugansk budou mít výraznou politickou sílu a moc a na Ukrajině začne proces denacifikace, začnou se vracet zpátky do normálního světa. Spoustě dneska těch normálních lidí s vymytejma mozkama se otevřou oči a budou se stydět sami za sebe, co vyváděli. A na základě těch, řekněme, republik se tam vrátí normální život na Ukrajinu. Pokud k tomu nedojde a někdo použije sílu, tak dostane potlamě. Asi jo. Ono, teď jsme se dozvěděli výsledky prvního kola voleb Takže se do druhého kola dostalo k mému překvapení Porošenko, protože ze začátku neměl šanci, pak se ho zaplatil asi. A komik Zelenský, který je ale řízený oligarchou kolonii. A Timošenková, která se říká plynová princezna, protože rozkradla ano. Půl státního rozpočtu, tak Tatina říkala, její manžel velmi dobře je usazen v Praze. V Praze, přesně tak, ano. Tak ta říkala, že kdyby ona byla prezidentkou, takže bude jednat s Donbasem Luhanskem. Porošenko furt vykřikuje, že je tam srovná válečně. Jak by se choval Zelenský, to se neví. Ivane, co si myslíš, jak to tam v těch prezidentských ukrajinských velmi důležitých volbách dopadne? To se musí zeptat velvyslance amerických států na Ukrajině. Ten už to ví dneska. Nicméně momentální stav je takový, že tam byla vytvořena tzv. Šedá zóna. Šedou zónu postupně zabírají ukrajinské síly. Někdo se sakra snaží, aby ještě než ty volby budou dokončeny, aby tam splál nějaký konflikt. Já jim doporučuji, aby to nedělali. Já jsem viděl ty lidi, viděl jsem jejich odhodlání, nejenže jsem si s nima povídal, ale s některýma jsem si i vypil, takže to se otevřou srdce. Se zlou se potážou. Takže tam bude střílet každý šutr. Ano. Tak jako to bylo za druhé světové války v podstatě. Vážení přátelé, máme po 9. hodině. Ivane, já ti moc krát děkuju, že jsi si udělal zase na nás čas, seš hodnej. Rádo se stalo. A zase si se někdy pozvu. A já se s váma, vážení přátelé, loučím se i s Ivanem Kratochvílem. Dobrou noc a děkuji. A já se loučím i s vámi a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrou noc.